Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama o komunistickém odboji v letech fašistické okupace. Dobový příběh o obtížném poslání strážců socialistických hranic. Nebo krimi o válečném pokladu, který chtějí zločinci vyvést za hranice. Reportáž psaná na oprátce, Černý vlk a akcia Edelstein. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.